dovolte, abych vám představila Australanku Betty Cooper, která vám zahraje na harfu, Nínu Kleštilovou, která zaspívá pár spirituálu a zahraje na kytaru. Na harfu a zpěv slyšíme irské keltské balady. Děkuji taky listu jednoho tónu na heligonku panu Knězovi a zároveň rámavých obrazů. Krásné rámování, krásný tón. Ráda bych vás tímto přivítala na mé již 11. výstavě během posledních 6 let, kdy jsem se začala věnovat malbě a zejména krajinomalbě a zároveň první letošní výstavě. Ráda bych vás přivítala, jelikož ta práce, které se věnuju, má určitý vývoj a ráda bych vás trošku s ní i seznámila, protože na minulé výstavě, kterou jsem měla v červenci v Nové Síni, jsem měla takové komentované prohlídky a zjistila jsem, že to je velmi populární, že lidi mají rádi a že rádi slyší, jak vlastně ta práce pokračuje. Takže napřed bych udělala pro vás takovou hromadnou komentovanou prohlídku. Nemůžu teda projít celým tím sálem, to stručně, ale abyste v podstatě nepřišli o to, jak ta práce se vyvíjí, a potom bych ráda pohovořila o tom, komu tuto výstavu bych chtěla tentokrát věnovat. Takže úplně nejnovější obrazy, které v podstatě nejsou veliké, je to tento obraz, která je nad Berounkou, jmenuje se to tam Liblín, a potom tam ten obraz tadyhle v rohu, kde je jeden smrk. Tak, to jsou vlastně nejnovější obrazy a v těchto obrazech jsem vlastně použila metody, ke kterým jsem se dostala díky tomu, že jsem pro Novou Síň malovala obrazy velkých rozměrů. Tím člověk získá určitý švih, získá určitý přehled, určitý nadhled a určitou odvahu. A jak vidíte, vlastně ta odvaha mě vedla k určitému jakoby barevnému zkrácení a tím ty barvy dostávají takové pestrosti a větší jasnosti a takové jako sdělnosti. To je vlastně to, že člověk z toho velkého prostoru se zmenší na menší prostor a vlastně zůstane jen to hlavní, co chce sdělit. To je velmi krásný proces, který jsem od mé poslední výstavy prošla. To si vychutnejte. Jinak ty největší obrazy tady samozřejmě nemám, protože tento prostor není tak veliký. Ale mám tu i starší obrazy, nicméně v nových rámech, takže i u těch starších věcí jsou novinky. Zvolila jsem nové rámování, nové barvy pro ty starší obrazy. A jsou tu i obrazy, které už v Nové Síni byly, ale doznaly změn. A to jsou tyto dva velké obrazy, kde jsem vlastně přemýšlela o tom, jak je rámovat, protože mají poměrně tlusté ty základní blintrámy a došla jsem k závěru, že je rámovat nebudu, protože se mi líbí, jak jsou. Nicméně to dokončení jsem udělala v tom, že jsem tedy malovala i za roh, aby tedy nebyl ten polholý. Takže tyto dva obrazy vlastně byly již v Nové Síně, ale jsou dokončeny tímto způsobem, že jsem malovala za roh.